Kapitáne Murdocku. Co je, poručíku? Raketoplán Mayflower má problémy, je rozpálený jako pětník. Počítač nefunguje, posádka je pryč a řízení mají na manuál. Měli bychom asi jít na věž. Žádnou věž nemáme, pane. Nemáme? Jenom můstek, pane. Proč ty sakra takovýhle věci nikdo neřekne? Poručíku, jak byste to řešil? Mohli bychom to zkusit ignorovat. Aha. Jakože se nic neděje a ráno, že to zase bude dobrý, ano? No, to byl jenom nápad. No, já bych ho bral. Ale musí být lepší řešení.